si rovnou do zad. Tak dej to tátovi, ať už to zbalí. Ne, ještě si ty jednou prolítnu, ale bez toho. To ještě baterka chvíli dobí. Ale už radši bez zátěže. Pozor. Běž za mámou. On si jí tam. To zešvihá tady. Co ti upadlo? Vác, no. Pojď sem, Agi. Já jsem do toho počkej, to nám se nechci dělat. Ale chůká, víš, to se nemá. Tady podívám, že mi přistání.